zhodnotil celý zápas. Já si myslím, že my proti takovému soupeři nemáme jinou šanci, než prostě hrát pilu a řezat to. Bohužel. Už jsem to řekl asi milionkrát, my jsme svůj cíl splnili, tohle prostě je něco navíc. Chceme si to užít. Máme šanci to urvat jedině bojovností. A samozřejmě to se špatně chroupe, že jo. A nejvíc mi štve na tom to, že soupeř to nechroupe, jeho hráči to nechroupou a samozřejmě z frustrace oplácejí a dělají fauly, který se rozhodčí přehlížejí. Tak to mi vadí. Jako my hrajeme tvrdě, rozdáváme a umíme taky přijmout. Já si myslím, že to, jako, to není problém. Jo, a to, že to dneska bylo, že to dneska byly opět jatké v jateční, tak to je jenom, že ty dirigenti, kteří ten zápas vedou, tak to pustí, že jo. A já to nemám co říct, když by to začali, já už jsem to říkal milionkrát, když by to začali vylučovat a začali by to řešit na začátku, tak se nic takového nestane. To je obecně k tomu zápasu. Jinak já si myslím, že jsme ten zápas začali dobře. Dali jsme vlastně první gol. První gol po nějakém výhozu snad Milana, kdy to bylo taky jako přečíslení, že předtím jsme klidně toho góla mohli dostat, nedal, že dostaneš. Druhý gól, úplně náhoda, to nebyla nahrávka, že to bylo zakončení. Vedli jsme 2-0 a já jsem prostě v těch hráčích akorát se snažil uklidnit to, že to vedení vůbec nic neznamená, že to, si ten zápas může skončit jakkoliv, protože to bylo nahoru dolů. Bylo to celkem otevřený, to jsem přesně chtěl i pro diváky, aby takovýhle zápas vzniknul. A pak jsme udělali prostě sérii hloupých faulů, které byly vidět až z náměstí. A soupeře jsme dostali nazpátek do hry. Když už jsem si myslel, že ho máme na lopatě, i tou tvrdou hrou, i tím přístupem, tak jsme měli prostě pětiminutovku smrti, kdy jsme přestali být důrazní a pustili jsme soupeře zpátky, nebo přenechali jsme mu vedení. A pak si myslím, že opět jsme hru v šesti hráli výborně, ale nejsme schopni dát gól a když prostě nedáme gól, tak nemůžeme vyhrát. Že? A to i kdyby proti nám pískali rozhodčí jako sebe víc, že nás budou řezat, tak když nebudeme dávat góly, tak je nám to prd platný. Takže já jsem řekl klukům, ať si z toho nedělají hlavu, prostě prohráli jsme. A zítra máme další zápas, ve kterém máme druhou šanci a vůbec se nemáme za co stydět. Protože no. No tak utkání jednoznačně nezvládl pár rozhodčích, kteří z toho udělali, nevím ani jaký sport. Myslím si, že všem doporučuji zhlédnout online záznam nebo video online záznam. A každý si může udělat obrázek o tom svůj. Myslím si, že Ústí nebylo nějak extrémně tvrdý nebo něco takhle proti nám, ani my ne, spíš prostě rozhodčí to pustili do naprosto nepatřičných rovin a tím se to celý vyhrotilo. Jo, sice je to playoff, říká se větší nasazení, všechno, o všechno jde samozřejmě, ale pravidla jsou do florbalu furt stejný a vyzývám všechny činovníky Unie, kteří s tím můžou něco udělat, ať se na tento záznam podívají a jak s tím už něco udělají, protože nejde furt chodit po špičkách kolem tady tohohle z toho. Toto nebyl florbal, toto bylo rugby, ale nemohli za to hráči, mohli za to rozhodčí, kteří tady ten metr pustili. Absolutně utkání nezvládali po všech stránkách, prostě tam 100 chyb minimálně bych našel. Najde tam každý, ty chyby nejsou malý, ty chyby jsou prostě obrovitánského rázu, který zásadně zasáhly do tohohle utkání. Proto utkání hodnotit, nám se 55 minut jsme nedrželi naši hru, nedařilo se nám to, 5 minut třetí třetiny na začátku rozhodlo o tom utkání. Říkám, nebyl to florbal, rugby, hokej, já nevím, jak to nazvat, a jednoznační viníci jsou rozhodčí.